Bůh ti dnes posílá své požehnání, mé dítě. Dnes k tobě mluvím s láskou, která se nikdy nemění. Vím, s čím dnes bojuješ. Vím, co tě těší i co tě trápí. A přicházím, abych ti připomněl, že nejsi nikdy sám. Položil jsem svou ruku na tvé srdce, ještě než ses dnes ráno probudil. Každý tvůj dech je důkazem, že tě držím při životě. Každý paprsek světla, který vidíš, je připomínkou mé věrnosti. Když se dnes setkáš s radostí, raduj se beze strachu. Když se dnes setkáš s bolestí, věz, že ji proměním v něco dobrého. Když ucítíš únavu, opři se o mne, protože moje síla nikdy neochabuje. Žehnám tvým myšlenkám, aby byly čisté a jasné. Žehnám tvým slovům, aby přinášela život a naději. Žehnám tvým krokům, aby vedli po cestě pokoje. Dávám ti dnes odvahu, kterou ti nikdo nevezme. Dávám ti pokoj, který svět nedokáže dát. A dávám ti svou lásku, která nezná podmínky. Jdi dnes s vědomím, že jsi milován víc, než si dokážeš představit. Každý okamžik je v mých rukou a já tě nikdy neopustím. Jděte v jménu Páně. Amen.